Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Tady je Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na 3 slovesa. Začneme slovesem slyšet. Těmito slovesy se teď zabýváme, protože všechna můžou být použita s akuzativem. Ale rozhodla jsem se každému věnovat individuálně, protože každé z nich může být použito i bez lokativu. Takže sloveso slyšet se obvykle nebo často používá s akuzativem. To znamená slyšet koho nebo co. Například slyšel jsi maminku, volala tě. Nebo neslyšíš něco? A můžete říct například slyším telefon. Někdo ti volá. Takže slyšet můžete člověka, slyšet můžete i nějakou věc. Slyšíme nějaký zvuk. Slyšet něco znamená vnímat to ušima. Něco jiného je poslouchat. Když řeknete, že něco posloucháte, tak to neznamená jenom, že slyšíte zvuk, ale že věnujete pozornost tomu, co slyšíte. Tak a teď to důležitější, slyšet plus předložka o, kom nebo čem. To znamená lokativ. Když řekneme, že někdo o něčem slyšel, tak to znamená, že dostal informaci, že někdo mluvil o tom člověku nebo o tom tématu. Když řeknete, že jste o něčem slyšela, tak to znamená, že něco víte, takzvaně z doslechu. Někdo to říkal. Například už jste slyšeli o novém šéfovi? Potom pravděpodobně bude pokračovat informace, co nový šéf udělal nebo jaký ten nový šéf je. Nebo slyšela jsem o vás, že se budete stěhovat. Tady vidíme, že často můžeme taky použít větu slyšet
čárka že. Samozřejmě slyšet není v infinitivu, je to v konkrétní formě. Například, jako tady, slyšela jsem, nebo slyšel jsem, že bude v zimě hodně sněhu. Tak to jsou asi 3 hlavní varianty, jak se používá sloveso slyšet. Teď se trošku podíváme na sloveso vidět. Sloveso vidět není v učebnici Česky krok za krokem v lekci 18, ve které se teď nacházíme, ve které teď jsme, uvedeno. Ale já jsem se rozhodla ho přidat, protože slyšet je spojeno se sluchem, vidět je spojeno se zrakem a vědět je velmi podobné a studenti občas dělají chybu a pletou vidět a vědět. Takže jsem přidala sloveso vidět. Takže vidět znamená něco vnímat očima. Viděl jsem minulý čas, vidím přítomný čas a budu vidět, ale to se opravdu moc nepoužívá. Místo toho se více používá sloveso uvidět a budoucí čas uvidím. Takže normálně je vidět plus koho co. To znamená, vidět je s akuzativem. Například už jsi viděl nového šéfa, když vezmu stejnou ideu jako u slova slyšet. Ale proč mluvím o slově vidět, když chci mluvit o lokativu? Protože se to může kombinovat. Takže vidět co, akuzativ, plus o čem. A tam už to je lokativ. Například viděla jsem zajímavý dokument o oceánu. Takže viděla jsem co? Zajímavý dokument a o čem byl ten dokument o oceánu. Nebo už jste viděli ten nový film o Batmanovi? Takže můžete vidět dokument, film, seriál, nějakou epizodu a potom můžete přidat, o čem to bylo. No a teď už se dostáváme ke slovesu vědět. Tak sloveso vědět je taky imperfektivní, to znamená, že má 3 časy. Věděl jsem nebo věděla jsem, přítomný čas je vím a budoucí budu vědět. Takže pozor, vědět a minulé sloveso vidět. No a teď
už si řekneme, v jakých variantách můžete sloveso použít. Už jsem udělala video o rozdílu mezi slovesem vědět a znát. Dám tady do karty odkaz na to video, jestli vás to zajímá. Takže vědět může být, a teď to je nová informace, možná pro některé z vás, s akuzativem, ale jenom tato slova plus minus. Není to s každým slovem v akuzativu, ale jenom s těmito konkrétními slovy. Například vím to. Takže můžete říct, že to, nějakou konkrétní věc, víte nebo nevíte. Další slovo, které je možné použít, je něco. Například víš něco nového? Takže to něco je v akuzativu, ale něco se používá plus genitiv, proto tady je nového. Dál například už vím všechno. To znamená, že to slovo všechno je v akuzativu. No a samozřejmě ještě může být nic, takže například ještě nic nevím, nebo nevím vůbec nic. Takže to něco, všechno, nic. Možná může být ještě nějaké další slovo, ale určitě nemůžeme říct vím Prahu. V takovém případě používáme sloveso znát, znám Prahu. Tak dál se používá vědět plus o kom nebo čem. Tak tady máme lokativ. Mohlo by to být v kombinaci s tím, co už jsem napsala. Například víš něco nového o babičce, je nemocná, takže může být třeba otázka, co víte o Praze. To znamená, jaké znalosti, vědomosti, jaké informace máte v hlavě o Praze. Nebo například víš o někom, kdo prodává byt, nebo nevíte o něčem, co pomůže proti kašli, nebo například vím o tom, že manžel má přítelkyni.
Takže jsou různé varianty, jak můžete použít vědět o kom nebo o čem. Můžete říct taky vím o přítelkyni manžela, například. A na další straně se ještě podíváme na jedno použití slova vědět, které už určitě znáte. Když jsme se učili o rozdílu mezi slovy znát a vědět, řekli jsme, že znát používáme s akuzativem, znám nějakého člověka, znám nějaké místo, znám nějakou věc například, ale sloveso vědět buď tedy můžeme říct vím to, nevím nic, nebo vím o někom, o něčem, ale nejčastěji se používá sloveso vědět s vedlejší větou. A ta vedlejší věta je obvykle připojená pomocí spojky že, ale můžou být i další spojky, například jak nebo jestli nebo kde nebo kdo nebo jaký. To slovo může být deklinováno, potom například taky proč, anebo který a tak dále, kdy, kam a další. Tak já dám příklady jenom s těmito slovy. Například víš, že v pondělí budeme mít volno, nebo nevíte, jak se dostanu na nádraží, nebo nevím, jestli jsem ti to už řekla. Nebo nevíme, kde Adam bydlí. Víte, kdo to udělal? Ještě nevím, jakou budu mít pozici. Nebo nevíš, proč je tady ten dokument? Já vím, který dům je tvůj. A tak dále. Takže vědět, za ním je potom čárka a potom spojka a vedlejší věta. Tak doufám, že vám tohle video pomohlo porozumět slovu vědět a dále nás čeká sloveso myslet, myslet si a přemýšlet. Takže se na to můžete těšit, to bude v dalším videu. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte,
podpořte mě buď přes Super Thanks tady pod videem, nebo jako patroni na Patreonu, nebo přes PayPal. Budu vám moc vděčná. A nezapomeňte, že na www.ilearnczech.com můžete najít interaktivní cvičení k videím tady na YouTube. Přeji vám krásný den a nashledanou.